dnešním videu to máme takový prank. My jsme teď měli sehrát prank, že já na něj vybavuju a on půjde z té chaloupky a já na něj udělám prank. To není fakt fake, že ho zamknu v té boudě a budeme držet jakože aj mám držet jak to okno, takže můžeme jít na to. Jo. Tak super, jak ses nechal nachytat. To natáčela, ne? Natáčela. Jestli se vám video líbilo, můžete dát like, není to fake, je to fakt doopravdy. A jestli se vám taky líbilo Pavlík, tak bude možná v popisku videa a budete mu vás dát odběr a čus.